Čau zdi, vítám vás u dalšího videa, je tu s váma Matě, Tiger. Vladimír Pavlík, ale já se bojím teď. A Špaček. A máme tady video takové. Je to napůl fake. A napůl a kluci myslí, že to je real, já si myslím, že to je fake. Uvidíme, tak jdeme tady. Nov? Njuf. Seru na něho. Njufa. Pinky. Njufa Pinkyho. Njufa Pinkyho. Njuf. Kdo mi psal tady tento? Don't not be are. No. Sant? Promiňte lidi, že to tam nemluvíme. Protože se soustředím na natu. Yes! Co? Jako mám run? Máme dělat? What's your name? Tantik. Pět minut. Aby jsme usnuli, že? Zatím nikdo. Kluci, v dalším lidi a v dalším díle si na ně zavoláme na to číslo. Nebo dnes na dalším videu. Ano, ale vidím to až zítra. Ne, my si to první zkusíme, jestli je to fake. Fake? Ale jestli to nebude fake, tak vám vydáme takové video, jo? Ano. Takže tohleto video bude mít 4 minutky. Jo, mohlo by být. Matej, no. Natalia. IS. Napiš tam reál. Kde já to spravím? Počkej. Hej, můžeme teďka zavolat. S tvůj mobil, já my mu zavoláme. Teďka. Tak jo lidi, nevím, ale uvidíte asi kde se bude opičit můj brácha. A budeme dneska asi teď volat. Budeme za chvilku volat. Jo, takže zatím budeme... Natočím to na svůj kanál a na brach. Ale já to nemám. Však to budu natočit přes kameru. I'm in dark, Conson Connor. Hej, on brečí lidi. On je smutný. Run? Napiš tam no. A fuck it. No fuck it. Napiš tam to... no fuck it. No. Napiš tam tomu, jak ty napsal run, tak tam napiš no fuck it. Protože to znamená fake. Ne. To je fake. No, fuck it. Lidi, tohle je těžké. Docela jako hledat všechny.
necháme si. To jsme psali němu, že? Tomu to no fake. Ano, je mu no. No? Napisám, no yes, je to fake. Yes. On brečí. Don't tell bear our phone. No. Lidi, to je těžké takhle odepisovat pořád. Lidi, pro tohle bylo vše. Líbilo, dej like, odebírejte do kanálu a čau, budeme teď volat. Čau. A máme vás rádi.